že takhle by vypadá větráček na kamna se zdrojem napětí pro ventilátorek, kterýmu se říká Peltierův článek. Článek je umístěn tady v mezikuse mezi stojanem a horním dílem, který má funkci zároveň chladiče. Protože článek funguje tak, že z jedné strany musí být vyšší teplota, a z druhé nižší. Pak vytváří napětí vhodné pro pohon právě třeba v tomto případě ventilátorku o napětí zhruba 3 až 5 voltů. Jak to funguje? Musí se zahřát spodní díl celé konstrukce. Samozřejmě se to umisťuje na tepelná kamna, na tuhá paliva, na krbová kamna, na krb nebo někam to. Zde vyzkoušíme na plynovém sporáku. Zapálíme hořák. Budeme chvíli čekat, než se spodní díl zahřeje. Pak by se samovolně měla roztočit vrtule a vlastně rozhánět horký vzduch od kamen směrem do místnosti. Takže se zvýší tím vlastně efektivita vytápění. Tak už se nám začíná rozbíhat, trvá to na plynovém hořáku zhruba 2 minuty, než se spodní díl zahřeje. Vidíme i, jaké otáčky zhruba to má, samozřejmě se vzrůstající teplotou otáčky také vzrůstají. Samozřejmě článek pak nefunguje, když se hodně zahřeje horní díl, takže mezi dvěma potenciály článku není ten správný rozdíl v teplotách. Takže umísťovat do nějakého výklenku vevnitř kamen, na tuhá paliva, na dřevo moc nefunguje, větráček se točí pomalu. Ale umístění na horní plotnu krbových kamen nebo jiného alternativního zdroje tepla, tak to vytváří velice dobré otáčky a vzduch horký je cítit, jak od zdroje tepla krásně odchází. Nyní vypnu zdroj tepla, a protože je stojánek, řekl bych, z nějakého buď to mosazy nebo z mědi, tak ještě stále produkuje to teplo a větrák se stále točí. Vychází to zhruba na ještě dalších 5 minut po vypnutí tepelného zdroje, kdy se větráček stále točí. I když klesá napětí, pak se snižují otáčky přímo úměrně, až se nakonec zastaví. Ale setrvačnost je docela dlouhá, zhruba těch